50 horizont, pravá 2 přes, full, váže bacha pravá 3 minus, bacha středem, 100, levá 2 plus na horizont, 100, horizont, levá 2 přes středem, 50, levá 2 plus středem, 200, bacha brzda pravá 5, 6, do levý. 200, levá 2 přes středem, 70, probrzdí levou 2, bacha utáhne, brzda levá 5, šot středem do úzka, 50, pravá 3 minus přes, do levý 2 minuska dlouhý, 50, brzda pravá 5, 50, levá 2 plus, na horizont, půl, 50, brzda bacha pravá 5, 6, možná kat, 50, levá 2 plus, 50, bacha brzda, levá 5 středem, 100, horizont full, 150, bacha brzda retarder zleva úzký. Váže pravá 2 středem, 50, brzda levá 7 středem. 100, pravá 2 full cut, 200, 200 horizont full, 150, horizont levá 2 dlouhá, 30, levá 2 minus, 200, vrata, levá 2 minus, váže levou 2, dlouhou, středem, 100, bacha pravá 3 minus, středem, full 500, horizont váže bacha, brzda retarder zleva u stodoly. 200. Bacha, brzda pravá 5 středem. 30 horizont. Full 70. Pravá 2 středem. 70 vrata. 100 bacha, brzda na shot brzdy. Levá 4 minus cut. 100. Pravá 2, do levý 2 středem, 150, pojď, bacha brzda retarder zleva, ano. 100, levá 2 plus, 150, vlásenka pravá 2 minus, 100 horizont, full 300, 300 vlásenka, levá 2, dlouhá kolej, váže dlouhý horizont, do levý, 50, brzda pravá 2, do bacha levý 6. Hledá 6. Ty vole, to bylo dobrý. Hodolka. 100 levá 1 přes horizont, 100, levá 2 utáhne dlouhá, 70, horizont středem, váže pravá 2, 30, levá 2 minus, otevře full, bordel. Otevře full, brzda retarder zleva. Váže pravou 2 full 100, pravá 2 full 100, levá 2 full na horizont, full 30, levá 2, bacha brzda 30, pravá 6 cut na shot. Váže levá 4 plus cut, levá 4 cut, 50, levá 2 plus, 70, pravá 2 minus cut dlouhá, váže levá 3 plus cut, dopravý 2 cut, 50, levá 3 plus cut, váže bacha pravá 3 minus cut, full 100, bacha brzda levá 10 přes dolů. Váže pravá 2 full, 300, vlásenka, bacha brzda pravá 6, středem shot. Váže levá 2 dlouhá, full 50, pravá 2 dlouhá, váže pravá 2 minus, 70, bacha pravá 3 středem, do levý 3 dlouhý, na horizont. Cíl brzdí.